dopoledne. Já bych chtěl představit absolutně více za dnešní soutěže a je to Nikolka Kučerová. Nikolka Kučerová! Pojede do studia nahrávat písničku, kterou si vybrali. A opravdu vzdávám to aktivní vítězkou představte do rejku konečného pokla. Nikolka Kučerová, absolutní vítězka. Tak, Nikolko, těšíš se na nahrávání? Jo. Jak tam to bude písnička, tak si ještě rozhodneš, vemeš ti kostu. Jo. Tak, důležitá informace.